My jsme si pojádat jako každý rok na dobrý kociál, je to tady skvělé, báječná atmosféra, báječný program, rád se vracím každý rok, je to tady super, doporučuji. Tak, já tady zdravím, jsem na akci, dobrý den kociánko, jsem se šel podívat za kamošama, co jsem dlouho neviděl, je to tady parádní, je fajn se setkat po dlouhé době s lidma, co jsem dlouho neviděl. Selectivate, you're the best. Selectivate.